Unikátní putovní výstava Brána recyklace představuje širokou škálu předmětů vyrobených z recyklovaných materiálů. Od předmětů běžné denní spotřeby až po ty netradiční. Vytříděný odpad totiž není jen pouhým odpadem, ale cenou surovinou, která se dá využít na výrobu nových věcí. Je to výstava, kterou máme zapůjčenou od společnosti Ecocom, což je autorizovaná obalová společnost, která třídí odpad a vlastně stará se o jakoby nové výrobky z něho. Zorganizovalo to naše vlastně středisko Europe Direct spolu s Eurocentrem, které tu výstavu k nám dovezlo zadarmo. A nakonec vlastně je teda realizovaná v dětském oddělení, protože tam je jakoby nejblíže tomu dění. Že už jsme viděli, že děti školy i školky mají zájem, byly tady, vlastně je to interaktivní výstava, takže děti si to rovnou zkouší, vlastně jednak si můžou něco přečíst, ale jednak si vlastně rovnou vidí, co se, jak se ten obalový materiál rozkládá na jednotlivé části, co se z toho dá vyrobit, jsou z toho naprosto úžasné výrobky. Vidět tady můžete například beton s vysokým obsahem drceného skla, peněženku z víček od plechovek, stavební desky z nápojového kartonu a mnohé další. Všechny exponáty byly zakoupeny v běžné obchodní síti či na internetu. A to jak v Česku, tak i v různých koutech světa. Cílem výstavy je poukázat na význam třídění a také recyklace odpadů. Jsou tady představeny ty cykly, jak pro sklo, papír, tak plast vlastně. Samozřejmě, co patří, nepatří, jak třídit, ale právě je to zajímavé tím, že děti vidí, co se z toho dá vyrobit, vlastně, jak ten celý proces jakoby probíhá a můžou si všechno osahat, můžou si vlézt do popelnice, takže je to hlavní atrakce tady teďka v dětském oddělení. Výstavu můžete navštívit až do 20. prosince v dětském oddělení knihovny města Hradec Králové ve Vonkově ulici.